Téma týdne. Termín propaganda nemá zrovna nejlepší pověst. Cítíme z něj násilnou a nebezpečnou manipulaci a nemálo se ošíváme při představě ministra a mistra nacistické propagandy Josefa Goebbelse či vzpomínce na trapné výkony komunistických agitátorů. PR, čili Public Relations, zní už poněkud lépe, ale je to v podstatě totéž. Soubor více či méně kalých praktik a postupů, jimiž si mocenské elity získávají souhlas veřejnosti, aby se udrželi ve svém postavení. Právě těmito praktikami a postupy se zabývá Josef Vtorek v knize Public Relations a politika. Vydala Grada. Public Relations definuje jako praxi ovlivňování mínění s cílem dosažení souhlasu. Co to znamená? Souhlas. A souhlas to může být třeba volba konkrétního politického kandidáta v procesu demokratické volby, může to být volba konkrétní politické strany a může to být také mlčení v případě třeba státní represe vůči disidentům nebo oponentům. Souhlasem může být například souhlas s výbojnou válkou, jako třeba teďka válčíme v Iráku. A jestliže říkám, že Public Relations je praxe ovlivňování mínění, tak je to zejména praxe mocenských elit. Nakonec tato knížka má podtitul Kdo a jak řídí naše osudy s naším souhlasem. Tím, kdo se myslí mocenské elity. Tady, jak říkal otec zakladatel Public Relations Edward Bernays, několik inteligentů. Těch, kdo řídí naše osudy s naším souhlasem. Skrze mocenskou manipulaci, skrze ovládání klíčových komunikačních kanálů, to znamená masových médií, a skrze znalost symbolů a mechanismů společenské komunikace. Ta kniha je určena pro velmi široké publikum. Je v podstatě určena každému, kdo myslí kriticky, kdo myslí aktivně, kdo je nekonformní, kdo jde nad rámec oficiální debaty o společnosti, politice, ekonomice. Je tedy určena občanům, nikoli ovčanům. Primárně tato kniha je volným pokračováním předchozí knížky, která se jmenuje Public Relations jako ovlivňování mínění. Tady to už je trošičku ambicioznější verze, právě protože je určena poměrně širokému publiku, nejenom studentům Public Relations, masové komunikace, ale v podstatě každému, kdo se zajímá o praxi ovlivňování mínění, formování souhlasu, kdo se zajímá o mocenskou manipulaci. Kdo a jak řídí naše osudy s naším souhlasem? Primárně jsou to takzvané mocenské elity. To jsou lidé, které vůbec neznáme, to jsou lidé, kteří jsou tak strašně bohatí, že si to asi většina z nás nedokáže ani představit a těmto lidem v podstatě vyhovuje právě ta možnost, ta moc ovlivňovat naše mínění, řídit naše osudy s naším souhlasem právě skrze praxi ovlivňování mínění, formování souhlasu, česky vztahů s veřejností, anglicky mezinárodně Public Relations. Public Relations je skutečně v současnosti často definováno právě podnikateli v oboru Public Relations, to znamená PR specialisty, agenturami Public Relations. Jejich zájem je, aby prodávali své zboží a jejich zájem je také, aby lidé nerozuměli tomu, co to je Public Relations. Proto ty definice jsou příliš složité a řekl bych málo srozumitelné. Tato kniha právě má ambice, aby byla srozumitelná každému, kdo má zájem rozumět praxi ovlivňování mínění.